princeznu Zlatovlásku, neboli Hvězduli, prosím pěkně. A já tam hraju Žizeldu, neboli Růženku. No, jako tak určitě jsou střeštěný, takový přiblblý, a pak jsou zlí, protože jsou naštvený. A já bych řekla, že princezny jsou vždycky hodný, akorát když se to nepovede, tak jsou trošku potom zlí a ošklivý. Pečlivě? Vůbec. Tak s Honzíkem Budařem se nám pracuje hodně dobře. My ho totiž máme moc rádi. To je taková srdcovka naše. A je to naše zlatíčko, nedáme raději dopustit, viď? No, protože to je určitě zajímavá pohádka. Strašidelný všeho to strana. Je. A je to taky děsná sranda, viď? A je tam je sranda. I napětí.